S těžkou ztrátou se musí vypořádat jedna rodina z Vysočiny. Na střevní infekci jim totiž v Jihlavské nemocnici zemřel teprve roční chlapeček. Podle rodičů nepostupovali lékaři při léčbě Matýska správně. Na nemocnici už podali trestní oznámení. Ta jakoukoliv vinu odmítá. Gang lupičů, který naplánoval a uskutečnil přepadení podnikatele v Litoměřicích, už je ve vazbě. Dnes ráno tam skončil i poslední pachatel, po kterém policie až do soboty pátrala. Za organizovanou loupež jim hrozí vysoké tresty. Policie navíc podle našich informací pracuje s verzí, že přepadený podnikatel neměl být jediný. Členové gangu měli mít seznam dalších plánovaných přepadení. Kdo nenechá dítě naočkovat hexavakcínou, dostane pokutu. Takové je rozhodnutí Nejvyššího správního soudu, na který se obrátilo Ministerstvo zdravotnictví. Očkování chrání například před dávivým kašlem, žloutenkou typu B nebo dětskou obrnou. Přesto jsou ale rodiče, kteří nechtějí, aby jejich dítě dostalo hexavakcínu. Více už...